Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa, dneska to bude další díl The Sims, jak jsem vám už v úterý říkala, že bude tento týden takový v obětí The Sims, prostě tak máme tenhle týden hned dva díly, protože si o to hodně píšete, baví vás to, tak já jsem ráda a ráda to pro vás i natočím, takže tento týden bude ve znamení The Sims. Takže skončili jsme tady u toho, jak šli spát. Mají tady zase nějakou rozbitou věc. Prosím. Sluchadla, já si říkám, že nic neslyším. Tak. Milinka, spinka. Jema blu, mami. Oh, nalavata. Tak. Jinaka. Plačeme. No, ne. Aha. Uji malý puma. Uji vina. Mamži muna. Víte, furt po toto. Už, dobrý, už, jo, tak. Polož. A jsi džus, jen tak na nos. Tady zase máme nějakého špinavého psa. On má hlad. Šmária. A máme tady jídlo, doufám. Máme. Takže to je jeho vina. Že se nenají. To dělá kůň. Spí. Spí. Chlap jde zítra doufám do práce. Takže spí. Pes louží. Zastava v pět. Ale to nevadí. Ježišmarja, proč to za celý taky zasraný? Doslova. Hej si, rychlý. Hej si, dneska chleba s marmeládou. Jdeš dneska do práce? Super. Jsem ráda. Hej, pse, dáš mi noviny. Já stejně nečtu, ale tak. Nevadí. Zatrhej noviny, není jíst, ne?
Ne. Tady pejcek. Tak bychom se měli s někým zkamarádit, udělat večírek, a to stejně určitě nepovede. Protože nemám kamarády. Smutný. No, tak se dej zpěchuj, tu ještě taky stíháš, já nevím, kolik chodí tu práce. Až 9. Kolik? A já do 6:30. To má hezkou pracovní dobu, taky bych chtěla. Pes zase něco ptičil. Celý koberec. Ježiš, co se stalo tomu koníku? Běhá tak nějak zběsile. Už jdeš do práce? Pracuje, ty. Jo. Dobrý, můžeme se jít s někým seznámit. Hm? Ten kuň utek, že jo? Půl kuň. Já nevím, to je dobrý. Máš hlad, tak se najíš. Tady máš někde. Někde. Kde jsi tu máš? Ne? Nemáš. A nemáš. A nemáš. Tak, jak to? Proč se nemůžu najíst? Jak to? Kupy. Já nevím, proč se nemůžu najíst. To blbě. Tak zkusíme to hlavně. Jo. Tak se, může se najíst už. Ne? Tak já nevím. Počkat, že mi tu dítě. Zase. Ježiš, asi spí. Šmaria, matko. Jo, šup, má dneska narozeniny, tak se oni trošku starý. Co ten pes zase ničí, to jsou hodní psy. A tak já nevím, jako co s tím mám dělat. Mně to nedošlo. Tak, no sláva. Už je spokojený. No. Krmí, krmí, dobře. Super. Kadit může kam chce, to je mi jedno. Zavřeme ho. Jo, říkám, kadit může kam chce. To spinká, milý. Super. Musíme naplánovat nějakou happy birthday party. Jsem zase zničený. Ale bože.
proč by se jim oblíkala na trhní dobu. Tak jo. Uspořádáme večírek. Asi na něj nikoho nepozveme, protože nemáme kamarády. Ha, ha, ha. Ahoj, je večírek. Nemám kamarády, přijďte. Co? Jaký cílový? No. Beach party? A proč bych... A to... No. Ne, jak to mám? Jo. Co může být party u nás? Myslím tě, tak... Pořádáme večírek, jo? Narozeninová oslava. Začátek. Kdy? Tam je v 17. Sice nikdo nepřijde. Ale to je jedno. On totiž fakt nikdo nepřijde. Proč to nejde? Ten slavnostní. Nepřijdu, já nepřijdu, já taky ne. Co to máme za kontaktu? Třeba přijdu. Co neví. Tak se najes. Pak musíme všechno připravit. Super. Dej si salát. To ti nakopne. Debilní psa. Kdo seš? Jsem. Nepřekážíš furt. Fajn. Au, dítě, dítě. Dítě. Něco chce. Zabalit. Přebalit. Mám čas se zvednout. Počkej, ten chlapuš je. On už je tady, taky tady. Jo. Tak mu začíná ta oslava. Já tady musím udělat nějaký... Kapul party. Ne. Já tady dám nějaký... Stoly s jídlem? Nedám? Nevím.
poslala. Budu napadat kroupy, to je super. Hezká oslava. Ty podávej to, jo? Potřebujem jídlo. Tak. Všichni. Kde jsou? Kde někdo? Ne, nebudeš se s ním mazlit, tak jako vážně. Kaček to, pohoda, jo. Fati, on spí. Jako fakt. Přijďte, povídejte si, jo. Šla pro ní aspoň. Nebo ne. Vlastně vem ji, jo? Vem ji. Kde je? Jo, už máš. Nemáš dítě! Ztratil dítě. A kde je? Proč je na zemi? Ach jo. To si děláte srandu. Ne, jako vážně. Už ty po ní dole šlapou. Kdo je tam si krevodný? Sakra, kuň mi utek. Je to můj kuň? Je to můj kuň, sakra. Tak, šup, jdeme oslavovat, ne? Dělejte, připojte se někdo aspoň v tom dešti krásným. Haló, jdete? Někdo? Jdete někdo? Vyrostla teda? Jo, nevyrostla. No, a co pak to šlo za? Ach jo, to jsou takový debilo, jako s prvnitím, co jsou pak děti, jako. Já nevím, jako. A už. Jupi, co to je? Prdíme na oslavu, jdeme dovnitř, vidí v Číně. Je vemi. Vemi. Zautočit drapem. Co? No, oh, hlavně si ta čorba chčíje. Chlape, ty to můžeš jít do ledničky. Hmm.
Prostě můžeš vzít to dítě. Moment. Musím jí změnit vzhled, protože vypadá no, hrozně. Co to nechcem. Jo. Potřebuje změnit hrozný. Jo. To myšlo. Jako ne, že bych ji chtěla líčit, jo. Já mám tady stejně jako nic na výběr moc není, no. No, to ne. Jo. Hočičku s tulíčkama. No, jelikož tady máme strašnou spoušť, co pak musím dát někdy dokupy. Aha. Tak necháme radši zase na nějaký jiný den. A tohle teda už bude celý video. Já zase s váma těším u dalšího hraní, do Sims, u jakéhokoliv dalšího videa. Mějte se krásně a zase příště. Ahoj!